Učitelům i pedagogickým pracovníkům poděkovali zástupci radnice u příležitosti jejich svátku. Každá škola a vzdělávací zařízení vybrali ze svých řad ty, kteří si zaslouží ocenit za svou práci, kterou věnují dětem. 28. března, tedy na výročí narození Jana Almuse Komenského, kdy se v České republice slaví Den učitelů, uspořádalo město tradiční slavnostní setkání. Letos na něj bylo přizváno 23 učitelů z mateřských, základních i uměleckých škol ve městě, střední školy a také místního domu dětí a mládeže. Každý dostal pamětní list podepsaný starostou, kytku a poukázku do Teska v hodnotě 1000 korun. Součástí slavnostního setkání byl příbytek a drobné občerstvení. Ocenění navrhli ředitelé či zaměstnanci jednotlivých školských zařízení, kteří brali při výběru v potaz především aktivní a kreativní přístup k výuce, pořádání školních i mimoškolních akcí, vedení zájmových kroužků nebo přípravu žáků na nejrůznější soutěže. Vyzdvižena byla také mnoholetá výchovná a pedagogická činnost či nadstandardní péče o děti se speciálními potřebami.